natáčet. Ale ono tam nic nejde vidět. Pak si poznat mou mamu. Já, ono to bude svým vidět. To má ta mama! Jsem už jo, to se mě. Jo. Jo. O, ty mě sbíráte ty brambory dneska! Na telacavu? No, jasný. To mají, to máme na telacavu. To je jasný. Ty jeděli vyložit ty ráda. Dej puš to ven. Cepíče. Ahoj. Co to tam máš, nějakého komeníka? To je moje mama, ne? To je dobré, nevím. Tam tedy dobré. Kolodní vypustili. Ventilky zahodili a košíček rozšlapali. Zadní buš, obraťte kroky své a pospěšte z těchto míst, kde hřích číhá na každém kroku. Dokud je čas. A vidí, to nic moc stalo! Thank you.
Thank you.